Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře ale znáte jednotlivé díly? O tom se budete moci přesvědčit v kvízech na kanále Cage Dragon. Ke každému filmu totiž chystám jeden kvíz. Začínáme úvodním dílem Harry Potter a kámen mudrců. Pravidla jsou jednoduchá. V kvízu se nachází 5 kategorií otázek, každá zaměřená na jinou část příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film, nebo jde o poměrně dobře známou informaci. Poslední 5. otázka za 10 bodů pak vychází pouze z knižní předlohy a už vám dokáže zamotat hlavu. U každé otázky je stejný časový limit na odpověď, pokud ale budete potřebovat přemýšlet déle, klidně video zastavte a dumejte nad správným řešením. Celkově můžete v kvízu získat 150 bodů. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky. Určitě do komentářů napište, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste je připsali. Pokud se vám bude kvíz líbit, nezapomeňte na like a odběr a můžeme se pustit do otázek. Jména vedlejších postav. V první sadě otázek si prověřím, jak dobře si pamatujete jména postav, která se objevila v prvním díle. Nejde ale o ty úplně nejznámější, častokrát jsou to postavy, které se tam pouze mihnou a na obrazovce je příliš dlouho neuvidíme. Začneme ale zlehka. Jak se jmenuje hostinský z děravého kotle, kterého Harry potká i v následujících letech, vždy když tento hostinec navštíví? Jeho jméno je Tom. Každá kolej v Bradavicích má svého ducha. Tím nebelvírským je skoro bezhlavý Nick. Pamatujete si ale jeho celé jméno? Tohle je možná těžší, než se zdá. Správná odpověď je rytíř Nicholas de Mimsy Porpington. Vždy k vašim službám. Život v Bradavicích byl pro Harryho prostě úžasný. Některé věci však nejen jemu, ale i ostatním studentům strpčovaly život. Třeba školník, který studenty nesnášel a do toho ještě vedl boj se školním strašidlem Protivou. Jak zní křestní jméno neoblíbeného školníka Filče? Jmenoval se Argus. Argus Filč. Byl asi tak oblíbený, jak kvalitní je pivo s tímto jménem nabízené v našich obchodech. V Bradavicích jsou 4 koleje. Nebelvír, Havraspár, Zmiozel a Mrzimor. Každá má svého ředitele. Dokážete je k ním přiřadit? Za Nebelvír je to profesorka McGonagallová. Ředitelem Havraspáru je Filius Kratiknot, vedoucím Zmiozelu Severus Snape a ředitelkou Mrzimoru je pochopitelně Pomona Prýtová. Když Harry navštívil děravý kotel poprvé, strhla se vřava a většina lidí přítomných hostinci si s ním chtěla potřást rukou. Jak se jmenovala čarodějka, která to udělala jako první a přišla za ním ještě několikrát? Těžká otázka, pokud jste nečetli knihu, těžko si tohle můžete vybavit. Její jméno zazní jen v této scéně a řekl bych, že jen dvakrát. Byla to Doris Crockfordová a Harry se s ní už nikdy poté nesetkal. Čísla. Nejmagičtějším číslem je 7. Ta se v příběhu Harryho Pottera objevuje prakticky pořád. Ovšem důležitých čísel se v příběhu objeví mnoho. A tak právě tohle bude druhá kategorie našich otázek. Harry valnou část dětství prožil u tety a strýce v Kvikálkově. Vzpomenete si, jaké číslo měl jejich dům? Poznat to můžeme třeba z dopisu, který Harry ze školy dostal a na kterém byla uvedena adresa. Pan Harry Potter, přísněnek pod schody, Kvikálkov 4, Surrey. Jaké číslo měl trezor, ve kterém byl v Gringotově bance uložen kámen mudrců? Číslo 713. Dodnes nevím, jestli tohle číslo je schválně spojením šťastné 7 a 13, která prý přináší smůlu, a možná se to ani nedozvím. V Bradavicích se studentům rozdělují body, pokud se jim daří, a nějaké se odebírají, pokud naopak něco provedou. Kolik bodů dostali Ron s Harrym za poražení horského trola a záchranu Hermiony? Profesorka McGonagallová každému z nich udělala 5 bodů, tedy dohromady získali 10. To mi vždycky přišlo hrozně málo, když vezmu v potaz, že toto množství dostávali žáci běžně za zodpovězení otázky. Teď si dáme další otázku, která vás možná zaskočí.
Ve kterém roce Harry Potter nastoupil do Bradavic? Studentem této školy se stal v roce 1991. 10 let od úvodní kapitoly knihy a také 10 let od úmrtí jeho rodičů. Na konci příběhu se zdálo, že školní pohár vyhraje opět Zmiozel, už po 7. v řadě. Ředitel Brumbal však na závěrečné hostině udělil ještě body Harrymu, Hermioně, Ronovi a také Nevillovi, čím školní pohár získal Nebelvír. Kolik bodů dohromady tito 4 studenti dostali? Harry 60, Ron a Hermiona po 50 a Neville 10 bodů. Celkově tedy dostali 170 bodů. Fanfrpál, nejpopulárnější kouzelnický sport, pochopitelně nemůže chybět ani v tomto kvízu a v prvním díle jsme mu věnovali celou kategorii. A začněme otázkou z pravidel. Kolik osob na košťatech se musí nacházet na hřišti, aby mohl fanfrpálový zápas regulérně začít? Teď jsem vás možná nachytal. Každý tým má pochopitelně 7 hráčů, tedy celkově jich je 14. Je ještě ale třeba nezapomenout na rozhodčího, tedy celkově je na hřišti 15 osob. První zápas v bradavickém turnaji se odehrál mezi Nebelvírem a Zmiozelem. Tým v červeném místě dobře znáte, vzpomenete si ale na jméno kapitána Zmiozelu? Jeho jméno bylo Marcus Flint a kapitánem byl i následující 2 sezóny. A zůstaneme ještě u Harryho debutu ve fanfrpálové kariéře. Kdo byl první, kdo v tomto zápase skóroval a připsal 10 bodů pro svůj tým? Byla to Angelina Johnsonová z Nebelvíru. Dáme si nějakou otázku na odlehčení? Já myslím, že ano. Určitě se vám už vaří mozkové závity. Kolik míčů je potřeba k fanfrpálovému zápasu a dokážete je vyjmenovat? Celkově 4. Camral, Zlatonka a 2 potlouky. Myslím si, že tady málo kdo zaváhal. Další Harryho zápas už se však do filmu nedostal. V něm se Nebelvír střetl s Mrzimorem a bylo třeba jej ukončit co nejdříve, aby rozhodčí, kterým byl tentokrát Snape, nadržováním nepřisoudil vítězství Mrzimoru. Jak dlouho to podle knihy tedy trvalo, než Harry chytil Zlatonku a přisoudil vítězství svému mužstvu? Trvalo to maximálně 5 minut, než Harry chytil Zlatonku. A nejspíše šlo o školní rekord, jelikož si nikdo nepamatoval, že by některý tým zápas ukončil tak rychle. Hagrid, poloobr Hagrid, je především v prvním díle velmi výraznou a důležitou postavou. A tak jsem se mu rozhodl věnovat i celou kategorii otázek. Víte, jakou funkci, respektive práci, Hagrid v úvodu příběhu zastával? Pracoval jako klíčník a šafář, což také ostatně Harry mu řekl při jejich prvním setkání. Staral se o školní pozemky, zvěř a mezi jeho povinnosti patřila třeba plavba přes jezero z prvňáčky na začátku školního roku. Hagrid byl na svou práci víceméně sám. Jediný, kdo mu obvykle dělal společnost, byl jeho pes, cvičený na černou zvěř. A ten se jmenoval... Tesák. Vypadal hrozivěji, než jaký doopravdy byl. Když jste se k němu přiblížili, nepokousal vás, ale spíše vám olíznul uši. Setkání s tříhlavým psem nebylo pro hlavní hrdiny úplně nejhezčím zážitkem. Později se ale dozvěděli, že patří Hagridovi. Ten ho Brumbálovi zapůjčil, aby strážil padací dveře. Hagrid se jim svěřil, že jedno ze svých miláčků dostal od nějakého nejmenovaného kouzelníka. Odkud původní majitel chloupka pocházel? Tady musím uznat 2 správné odpovědi. Dostal jsem ho od nějakého chlápka z Řecka. Takhle to Hagrid popisuje v knize. Ve filmu však zazní, že muž byl z Irska. Obě varianty vám tedy přinesou 5 bodů. Jakou zbraň Hagrid nosil sebou do lesa pro svoji ochranu? Šlo o samostříl, nebo chcete-li kuši. Měl pochopitelně i svou hůlku, schovanou v deštníku. Nebyl ale příliš dobrý kouzelník, a tak možná tahle ta střelená zbraň byla o něco lepší. Jakým způsobem Hagrid získal dračí vejce?
Vyhrál je i v kartách v hostinci u Prasečí hlavy v Prasinkách. Až později se ukázalo, že pod kápí se skrýval Quirrell a cílem nebylo Hagridovi udělat radost, ale dostat z ní informace o chloupkovi. Kámen mudrců. Tento magický předmět je uveden přímo v podtitulu prvního dílu a tak by byla chyba neudělat kategorii otázek zaměřených právě na něj a na jeho ochranu před pánem zla. Začneme samozřejmě úplně tou nejjednodušší otázkou. Jak se jmenuje stvořitel jediného kamene mudrců na světě? Jmenoval se Nicolas Flamel a vytvořil jej před více než 600 lety. Právě kámen umožnil jeho tvůrci žít tak dlouho, díky elixíru života. Jakou další schopnost ale kámen má? Může z vás udělat boháče, mění totiž kovy ve zlato. Sběr železa tedy dostává úplně jiný rozměr. Tentokrát uděláme výjimku a otázku navázanou na knižní předlohu dáme i za 5 bodů. Kde poprvé se v příběhu objeví jméno tvůrce kamene mudrců Nicolase Flamela? Bylo to ve školním vlaku, když Harry jeho jméno četl na kartičce z čokoládových žabek s portrétem Brumbála. Bylo uvedeno, že on a Flamel jsou přátelé a spolu vypracovali hned několik prací o alchymii. Při cestě za kamenem musela hlavní trojice odehrát šachovou partii. Vybavíte si, místo kterých figur si Harry, Ron a Hermiona na šachovnici stoupli? Harry nahradil střelce, Hermiona věž a Ron byl jezdec. Hlavně díky němu se jim nakonec podařilo tuhletu partii zvládnout a postoupit o další místnost dál. A už se dostáváme k poslední otázce. K ochraně kamene bylo použito hned několik překážek. Ta, kterou připravil Snape, se ale ve filmu neobjevila. Šlo o logickou hádanku se 7 lahvemi na stole, přičemž jen vypití jediné z nich vám povolí projít dál. Vzpomenete si, kolik nápověd k hádance měli Harry a Hermiona k dispozici? Celkově byly 4 a právě na jejich základě bylo možné určit, která lahvička je správná a ve kterých se nachází smrtelný jed nebo víno. Kvíz je za námi. Jak se vám dařilo? To si teď můžete ujasnit podle tabulky. Pokud jste získali 150 až 130 bodů, je to známka vynikající. 125 až 105 bodů vás hodnotí jako nad očekávání. 100 až 80 bodů znamená přijatelné u NKU. 75 až 55 by většina profesorů hodnotila jako mizerné. Mezi 50 a 20 body jste v kategorii hrozné a pokud máte 15 nebo méně bodů, nedá se to označit jinak než známkou troll. Svou známku, počet bodů a kterékoliv byste je připsali, napište pochopitelně do komentářů. Vůbec by mi nevadilo, kdybyste mi dali třeba tip na nějakou otázku do dalšího kvízu, který se pochopitelně zaměří na Harryho Pottera a tajemnou komnatu. Teď už mi nezbývá než doufat, že se vám dnešní kvíz líbil a pokud ano, určitě nezapomeňte na like, odběr a sledovat tenhle ten kanál do budoucna, protože videa o Harrym Potterovi tady budou pokračovat.